Strana 0, prázdný trojúhelník, cvičení 2. Přečteme si zadání, napiš větší, menší, rovná se. Tak, máme tady porovnávat čísla a máme psát větší, menší, rovná se. 4 porovnaná s 0, co je víc? 4 je větší než 0. 1, 5. Už to víš? Já ti to řeknu. 1 je menší než 5. 2, 4. 2 je menší než 4. Já si myslím, že to není těžké, že další dva sloupečky zvládnete sami. Dejte si pozor na pěkné zobáčky, aby ten zobáček, to znaménko větší, menší, bylo vždy otevřené k tomu číslu, které vyjadřuje větší počet. Tak, dejte se do práce.